Tak Williame, my jsme se tady sešli, jak jsem pochopil, abychom zkoumali fenomén smrti a změněných stavů vědomí, respektive rozšířených, to bych já rád k tomu potom ještě něco jako poznamenal. A až se nám podaří alespoň trochu si tady to definovat, přiblížit, jak to kdo vidí, tak bychom pak mluvili o tom, jak to mají různé kultury, jak je to v jiných, v různých kulturách. Protože ty jsi takový člověk, který se hodně po světě pohybuje a zřejmě jsi byl v kontaktu s různými kulturami. Jo, tak smrtí já teď žiju vlastně, protože dokončuji film celovečerní o smrti. I teraz jsem si zkusil různé ty stavy vědomí. I nějaký ten dotek se smrtí mám samozřejmě, vlastní, skutečný, tak jo, můžeme do toho. Já bych nejdřív vlastně asi pro sebe řekl, že mně to připadá tak, že vlastně ten nejzásadnějším způsobem změněný stav vědomí nebo rozšířený je ta smrt. Máš s tím nějakou zkušenost? No tak vlastně ukazuje se opravdu, že ten proces po odchodu z těla fyzického je něco výjimečného. Je to vlastně strhující sled různých velice intenzivních prožitků, kde vlastně pokusím se o takový příměr, tak jako vlastně miminko, ten plod vlastně od té jedné buňky zažívá jakoby takovou ontogenezi vlastně přes ty různé druhy až do toho lidského, tak vlastně podobně v té smrti, v tom procesu umírání člověk zažije různé situace, různé prostě od jakoby, kde se mu ukazuje, jak je to celé vlastně postavené, strukturované, celou tu virtualitu toho našeho bytí s jeho nesčetnými podobami a vstupy, tak je to prostě nějaká transformace zároveň a zároveň právě možnost uvědomění si spousty věcí, na které člověk, když byl v tom těle, kde to vnímání bylo trošku jakoby omezené tím hardwarem, že ten mozek přece limituje určité věci, tak tady se to rozkryje v té takové daleko větší šíři, nechci říct úplně plné, ale ve velké šíři. A vlastně takového nepřipraveného člověka to úplně pohltí tím, tou intenzitou, tou novostí, nezvyklostí, tak i z toho důvodu je dobré vlastně se s tím začít trošku seznamovat, pronikat do toho, aby pak, když to přijde, tak aby člověk z toho nebyl takový vykulený a už si řekl, aha, tak přece jenom se to takhle děje. Takže z toho důvodu asi je dobrý se na smrt připravovat. Rozhodně. Kultury před námi celkem se zdá, že tomu věnovali opravdu velikou pozornost. Jo, ty přírodní národy naprosto přirozeně se tomu věnují i teda různé vyspělé kultury starověku a dneska teda asi nejvíc v tom tibetském buddhismu je to tak nějak rozpracované. A my jsme se nechali zatlačit do takové podivné situace, že nejenže o té smrti, ne, že se na ní nepřipravujeme, ale ani o ní nemluvíme a dokonce se jí bojíme, že jo. A to bych řekl, že asi je i takový trošku záměr, že kdo se bojí, se dobře ovládá a ty tendence tady jsou zjevné, že nás někdo pořád chce s námi manipulovat a dohadat nás tam, kde nás chceme mít, takže pokud chceme vlastně žít takový svobodný život a nebát se ani v tom životě, tak je důležité přestát se bát smrti, protože to je ten esenciální strach. Že jo? Ano, ano, přesně tak. Takže teď možná bychom se mohli dotknout toho rozšířeného nebo změněného stavu vědomí, protože ten fenomén je tradiční, mám, pokud o tom něco vím, tak i přírodní národy vyhledávají a mají způsoby, kterými rozšiřují, mění stav svého vědomí. Často právě zasvěcování do stavu smrti a toho, co s nima souvisí. Ale u nás je to taky tak. U nás vlastně také lidé vyhledávají rozšiřené stavy vědomí. Zřejmě tady ty, řekněme, poměry, ty rozdíly, ty jsi se o tom zmínil, že jo, že když vlastně tady je určitý druh manipulace, který souvisí s tím vlastně trochu toho člověka jakoby
Já jsem si pro sebe nedávno říkal, že se rodíme jako unikáty. My jsme vlastně unikáty. Potom přichází takový zvláštní jako fik a jsme unifikáty. Je to takový proces, říkali tomu, udělám s tebou krátkej proces. Ale i tady vlastně v téhletý zvláštní, řekněme, hypnóze je touha po změněných nebo rozšířených stavech vědomí. Je to, jak ty vidíš vlastně tyhle ty rozdíly mezi třeba tím, jak to mají ty přírodní národy a jak to máme my jako civilizovaní lidé? No tak hlavně hlavní problém naší civilizace, ne civilizovaní, vlastně ochočení, domestikovaní. No. Já myslím, že civilizace nevylučuje kulturu, ale my jsme vlastně domestikovaní. Ano, tak myslím, že tím civilizaci současnou, ano, západní, ano, teda, ano, v které žijeme. Tak tam si myslím, že zásadní je to, že jsme se nechali vědomně odříznout od spirituality jako takové. Vlastně většina lidí ani neví, co to je spiritualita. Možná si vybaví jako náboženství a tím to, ano, končí, že jo? Ale přiznejme si, že ta náboženství, tu spiritualitu, že s ním pracují zcela účelově a vlastně jakoby, no účelově, nebudu to rozvádět dál. Řekněme manipulativně, manipulativně vlastně. A přitom jako, ano, spiritualita má mnoho podob, mnoho rozměrů, až takové ty hluboké, kontemplativní a, ale i takové ty základní, a to je vlastně jenom třeba to vědomí toho přesahu, že to nejsem sám, ale že jsem součástí nějakého celku, který zahrnuje nejen všechny lidi, ale všechny bytosti, celý vesmír, že jo? A že vlastně jsme všichni jakoby ta jedna bytost, iluzorně rozdělená do těch projevených entit, aby jsme si tak nějak tu hru užili. Už jenom to, když vlastně se přestanu zaměřovat na sebe, na své zájmy, ale začnu vnímat ten celek a že vlastně i tu spolupráci a začnu s ním mít radost, no tak vlastně i já tím pak získávám velkou sílu z toho vědomí té spolupráce a toho celku. I ten nadhled, protože vím, že tu nejsem sám, že nejsem tu sám zmítaný, ale jsme tu všichni společně a čím více jako si to uvědomujeme, propojujeme, tak tím ten život pak je takový opravdu radostnější, svobodnější a není tak manipulovaný. Jo, jak si říká, že jsme se nechali vehnat do těch věcí, tak je to pravda. Jako my si ani neuvědomujeme, jak moc jsme takzvaně zmáklí, že jo, různýma strukturama, výchovou, rodinou, tím všem modelama. Že si neuvědomujeme si ani ten svůj potenciál, že jo, nejenom co jako všechno můžeme zažít během smrti, ale i v tom životě, co můžeme zažít. On existuje nějaký dokument, mě o něm vyprávěl Jarda Dušek, já jsem ho neviděl, ale to je prý časozběrný dokument, kde jsou jako titíž lidé, když jim je třeba 5, 15, 25, 35. A vlastně je tam záznam toho, čemu zasvětíš svůj život, čemu se budeš věnovat. Ten pětiletej to ví nejlíp. Je veselý, otevřený, řekne, já budu kosmonaut, já budu zpěvačka, já budu kadeřník a budu tanečnice, zpěvák. No v 15 prý už to tak jednoduchý není. Jo, já bych chtěl být zpěvák, ale ono to není snadný. V 25. Já nevím, já jsem možná kdysi chtěl být zpěvák, ale teď budu rád, když udělám tu, když dodělám tu vysokou školu. V 35. Mně to je nějak tak jedno. Mě už nic nezajímá. Jako. A ještě tam musí být zvláštní konfrontace, když ten člověk vidí jakoby sebe v uvozovkách. Ještě v tom božském stavu, že jo, kdy je otevřený, nezhypnotizovaný, jakoby musí to být jako velmi komplikovaný, že jo, tady to, o čem vlastně mluvíme. No, ale vlastně jde o to, že my se toho dobrovolně vzdáváme. Jo. Je to pod tlakem nějakého to okolí, jakoby pod tlakem nějaké zkušenosti, ale vzdáme to sami. Jo, my si řekneme, tak dobře, tak jako ten to takhle má, ale já to mám jinak, prostě já tím kosmonautem budu. Že jo. No jo. Takže když to jako vzdáme, no tak jako jo, no pak vlastně se to naplní, že jo? Ono je vlastně hrozně zajímavý, vyprávěl to myslím Vláďa Kafka, že zažil u těch Indiánů, že on zabloudil někde, nevím, jestli znáš tu příhodu, je fantastická. On někde byl v Peru s asi pár kamarádama. A pak říkal, že šli někde vlastně lesem a jenom se šel vyčůrat a když se vrátil na tu cestu, tak oni tam nebyli. On tam zůstal sám. A on byl celý život závislý na inzulínu, protože měl od útlýho věku měl vlastně jako cukrovku.
A teď si řekl, no tak panečku, teď jsem tady bez inzulínu, co budu dělat? Měl velký štěstí, že ho tam právě objevili nějaký indiáni. A on říkal, pak se stalo to, že ten jejich šaman mě vzal někam stranou a vlastně přelaďoval mě na to mentální pole toho kmene. Takže říkal, vidíš ten vítr? Vnímáš ten vítr? Máš dojem, že má pro tebe nějakou zprávu, ten vítr? A říkal, a slyšíš toho ptáka, toho jednoho, co tak hodně zpívá? Nalaď se na něj. Třeba porozumíš, co ti říká. A tímhle způsobem ten šaman ho naladil na ten mentální stav toho kmene, na to vědomí. A on říkal, že mezi nima žil potom poměrně dlouho, bez potřeby inzulínu. Ale potom, to je na tom, tohle vlastně taky souvisí s tím rozšířeným stavem vědomí. Že? Vlastně jenom ho tam vlastně pozval ten šaman. A on říkal, já jsem se potom vracel do Evropy a říkal jsem si, a dám to bez toho inzulínu. A dal to 3 měsíce. A po 3 měsících i tenhle ten člověk, velmi vědomý, velmi silný, se vrátil k inzulínu, protože to pole má asi ohromný vliv. No tak jako není jednoduchý tam zdorovat, ale taky se to dá. Jako, jo. A to přesně, co jsi říkal, to je ono, že oni vnímají ten celek. A to jim právě dává tu sílu, že vlastně součástí šamanský přípravy je právě tohleto, že oni žijou sami v tom pralese, v džungli. Že? Mě vyprávěla havajská šamanka Mona Kahele, už ta stará paní, že vlastně dědeček, když si vybral ve 3 letech, to už takhle malinkou ji nechával v tom pralese a říkali, pozoruj všechno, pozoruj, co se děje, vidíš, co jí zvířata, to můžeš jíst i ty a vnímej to, nauč se to všechno vnímat. A dokonce jí řekla jako krásnou věc, že až to všechno budeš mít osvojení, tak pak si uvědomíš, že všechno to, co vidíš, jsou jen obrazy tvojí mysli. Že jí vlastně nabídnul i tady tenhle ten přesah. Já jsem si právě vždycky říkal, pro mě jeden z ohromně zajímavých takových, jako řekněme, indicí nebo stop z minulosti, píše o tom Eliade, říká se, že jedny z nejstarších stop na, jako systematický lidský činnosti na téhle planetě jsou takové rýhy. Rýhy v nějakých skalách. Dlouho nevěděli, jak ty rýhy vznikly. Mysleli si, že to byla třeba eroze nebo nějaká voda, že tam tekla, ale byly takový jako, za prvý byly horizontální v takových místech, kde by to člověk asi úplně nečekal. A pak se ukázalo, že to byly vlastně stopy činnosti člověka, který musel čekat, protože třeba měl nějaký obchodní artikl, sůl nebo něco, a tam prostě čekal, až přijde ten druhý a budou obchodovat. No protože nevěděl, jak dlouho bude čekat, čekal třeba týden, 14 dní, nevím jak dlouho. A teď měl nějakou tu energii, že jo, prostě, a nevěděl moc, co s ní. No tak vzal klacek a škrábal prostě tu skálu. A pak jsou ještě jiný stopy. A to, tomu já říkám, to je pro mě jako základ vlastně té domestikace, té civilizace, že vlastně z té bezradnosti ten člověk neví, co má dělat, někde být musí, něco dělat musí, škrábe skálu nebo třeba, já nevím, vymyslí plot nebo nějakou ohradu. Ale pak jsou druhý stopy. Tam je třeba očištěná dlaň v kruhu. A nebo očištěný stopy v kruhu. A já mám takový dojem, a jsou přibližně stejně starý tyhle ty stopy, ale zdá se mi, že ty druhý jsou ty proto šamanský, tam někdo vlastně říká, tenhle ten jeden říká, jsem tady, nevím pořádně, co mám dělat, tak dělám tohle. A ten druhý říká, jsem tady a zajímá mě, kdo jsem. Zajímá mě, co to je. Jakoby už tam byl trochu odlišnej, řekněme, kód v tom člověku. Ten druhý podle mě to je ten, ze kterého postupně potom vyroste ten šaman, že jo? Ten jako vědoucí. Říká Eliade, ten, který je mrtvej, už zaživa. To se říká, že kdo zemře dřív, než zemře, nezemře, když zemře. Protože si vědomí ty kontinuity, že jo? Ano. Která jako se jeví čím dál tím víc jasněji i
té vědecké pozice, protože jsou tu už poměrně jasné a prokázané experimenty z různých oblastí fyziky, že vědomí je prvotní, tvoří realitu, je nelokální. To jsou zkušenosti lidí, kteří doprovází někoho, kdo skutečně zemřel. Nemyslím teď tu zkušenost té blízké smrti, to jsou lidi, kteří se vrátili, takže ty můžeme trošku relativizovat jejich zkušenosti. Ale tady se jedná o zkušenosti lidí, kteří jsou u skutečně člověka, který odešel, nechal to tělo a část procesu toho umírání umožnil sdílet. Takže oni vlastně zažili to, že oni sami vystoupili z těch svých těl, viděli tu sféru, do které vstupuje, viděli to, že je očekáván svými blízkými, kteří odešli před ním, viděli, jak se promítá ten jeho život a jiné věci pozoruhodné, takže ano, je to tady poměrně zjevné a jenom prostě na nás, jestli jsme ochotni o tom přemýšlet, jestli jsme ochotni to přijmout, změnit svůj styl. Ten změnit svůj styl je velice důležité, protože u té sdílené smrti je právě ten fór, že když se promítá ten život, tak ten dotyčný, který odešel a vidí ten svůj život, tak uvidí z pozice těch lidí, s kterými ten život prožil. Uh-huh. A vnímá na sobě, co v nich vyvolal, jako jak ty pocity, které měli oni v kontaktu s ním. Takže v tomto směru je velice dobré zvážit, jak se chováme, co děláme, aby jsme pak neměli nějaké horké chvilky v tom procesu. Protože co pak s tím, že jo? Tam se to změnit nedá, vidí to všichni, zatlouc se to taky nedá. No možná z toho pak vzniká ta vize toho dalšího zrození. No určitě. S jakousi tendencí trochu spravit, zlepšit, změnit. Jo. Ale možná ještě by stálo za to, já jsem zrovna včera právě, já teďka studuju knihu Yoga a nesmrtelnost od Eliade. Čekal jsem asi 20 let, až se na to budu cítit zralej, teď už to trochu víc jako chápu, co on tam vlastně píše. A on tam uvádí výborný argument Buddhův, kdy říká, slepec barvy nevidí, ale má nárok vyjadřovat se k existenci barev? Ten, kdo vidí, barvy vnímá. Možná on může lépe hovořit o barvách než slepec. A my tady vlastně mluvíme o té hypnoze, která přiměje člověka a on sám, jak si řekl, s tím vlastně souhlasí, zřejmě z nějaký nevědomosti hlubší, usnout, zapomenout, že to, o čem mluvíš, kdybychom si představili těžkého materiálního racionalistu, to všechno dávám do velkých úvozovek, tak on přece řekne, jak to víš? Jak víš, že to tak je? Jak víš, že si to někdo nevymyslel? A jak to můžeš dokázat? A jak to můžeš potvrdit? To je ten slepec, který mluví o barvách. On je nezažil. On je nevidí. On je nevnímá. Ale říká, ty barvy nejsou. Tohle není. Tohle neexistuje. No, já bych to doplnil taky experimenty, že i ten slepec při těch rozšířených stavech vědomí ty barvy začne vnímat. Jo? Ano. Takže jako i těm zarputilým materialistům se stává a právě často před smrtí nebo v okamžiku umírání, že se jim to otevře. Že jo? A jsou s tou sami překvapení. Nebo někteří to i dokáží přijmout docela jakoby operativně. Jo? Že třeba mi říkali pracovnice z paliativní péče, že tam měli chlapíka, komunistu, materialistu, že jo? Byl to teda v době ještě jako socialismu u nás, který víc nevěřil, že by byl něco po smrti a potom těm sestřičkám říkal, já se musím zabalit, už odcházím, prostě už mě čekají. A on říká, kam jako jdete? Tam nahoru, na základnu jdu. A oni říkali, no jak se tam dostanete? On to zařídí, ten nahoře to zařídí, jako. Jo, takže taková trošku, jako by tomu naivní představa, ale, nebo nějaká taková, ale... Takže ano, zažíváme každý něco jiného, co si chceme vybrat, tak zažíváme, že vlastně. A proto je dobré, jako ano, když tu zkušenost já nemám, tak jo, tak můžu to brát s rezervou. Ale protože možné je všechno, nakonec i ta fyzika prokázala, že žijeme ve virtuální realitě. Už je celkem prokázáno.
A ve virtuální realitě je možné všechno. Je to otázka vstupu do programu a práce s ním. Takže to, že jako já tu zkušenost nemám, ještě neznamená, že to není možné. Že? To je pravda, jo. Ale já tím, že dělám psychoterapii, tak samozřejmě se setkávám s různými typy úrovně vědomí. A i znám i ty lidi, kteří zažijou takovou věc, o které mluvíš, a je zvláštní, že v tu chvíli s nimi